Dneska máme 5. září a já jsem si pozval před kamerou pana Jiřího Fantu, protože na 28. září se chystá zajímavá akce, která možná v Prachaticích bude mít premiéru, a ona bude mít premiéru i z toho důvodu, že je to akce k výročí, k stému výročí vzniku Československa. V úvodu několik zásadních informací, o co se bude jednat. Bude se jednat o takovou krásnou pohodovou akci z doby první republiky, která bude mít za úkol přiblížit tu atmosféru, aby každý z diváků, kdo se přijde podívat, si přišel na své. Myslím si, že ženy určitě budou rádi, když uvidí nějakou modní přehlídku a pěkné muže v uniformách. Muži velmi rádi se podívají na vojenskou techniku, ale i na civilní techniku. A děti bude zajímat vše a kdo bude chtít absolvovat s dětí vojenský výcvik, sice zkrácený, tak se ho může vyzkoušet taky. Já jsem asi hned v úvodu měl říci, že vy vlastně reprezentujete klub vojenské historie plukovníka Ludvíka Fanty. Vy jste nějakým způsobem zpřízněn? Ano, to byl děda. Děda? Vzpomínky na něj? Velice pěkný. V dětství člověk vždycky má pěkné vzpomínky, tak v dětství je krásné, tak vzpomínky na dědu velice pěkné. To jinak ani nejde, myslím si, vždycky ten vztah k těm pravíčům je velice pěkný. Tak, to bylo trošku na okraj a teď musím se zeptat, 28. září, což je den oslavy svatého Václava a výročí republiky máme 28. října, 100 let. Proč jste právě toto datum zvolili? Je to kvůli tomu, že je volno, že se mi podařilo domluvit s některými partnery, kteří by zrovna čas měli, protože my jsme všichni ochotníci v uvozovkách, děláme to s láskou a s radostí, není to naše povolání ani zaměstnání, to znamená, musíme se dokázat dát dohromady a tento termín nám vyhovoval a řeknu zase zcela otevřeně, nyní to období, řeknu třeba srpen, září, říjen je nabito podobnými akcemi a proto je třeba plánovat už hodně dopředu a ty ligy si i dopředu zajistit, aby ten čas měli a mohli se ukázat. Vy tu máte jako ilustračně krásné brigadírky, to jsou brigadírky? Všechno toto jsou brigadírky z první republiky a většina z nich je dokonce z druhé části první republiky. Kdokoliv se přijde podívat na to náměstí zde u vás před radnici, tak uvidí uniformované osoby a my ve zkrácené podobě jim tam vysvětlíme, kdo je četník, jakou uniformu nosí četník, kdo je policista, jakou uniformu nosí, kdo je voják. Možná, že tam budeme mít i třeba finance. Pak pro ty, co by chtěli podrobnější informace, tak uděláme malou výstavku zde v atriu radnice, kde se budou vyskytovat uniformy v širším rozsahu, než uvidíte na náměstí a budou zde komentované prohlídky k tomu a pochopitelně i nějaké zbraně, co nebudou vidět dole na náměstí a vysvětlíme, jak třeba fungovaly ty ozbrojené složky té první republiky. Když bych ještě k těm brigadírkám něco řekl, tak tohle je četnická brigadírka, tu myslím, že diváci určitě znají, protože se dívají na četnické humoresky poměrně oblíbené, tak to bych řekl, že je ten nejznámější nyní sbor té první republiky ozbrojené, ale určitě zde máme armádu, to jsou dvě brigadírky, tato je začátek 30. let, možná dokonce konec 20. let, ale tím osazením už potom jsou to ty 30. léta. Musíme si říct, že i důstojníci byli relativně dobře honorovaní, tak šetřili, neboli ušili si svoji brigadírku v roce třeba řeknu 27, tak určitě ji nosil i v roce 33, 34, než ta móda úplně přešla někam jinam. A někdo té módě víc a někdo míň dával a na dobových fotografiích vidíte, je ta kombinace těch různých střihů je určitě možná. Toto už je potom konec těch 30, nebo druhá polovina až konec 30. let. Tady máme policejní brigadírku. Když bychom se na ní velmi důkladně podívali, tak zjistíme, že je z roku 1938 už, protože tam došlo ke změně osazení, to znamená těhle malý hvězdiček, takže ty byly už od roku 38. A toto všechno se návštěvníci můžou dozvědět a nejenom toto, daleko jiné věci budou k vidění, k slyšení, budeme se na všechny moc těšit. Takže já poděkuji za fundovaný komentář k brigadírkám, které jsou zde vystaveny. Vy jste krátce nastínil ten program, co všechno případné návštěvníky čeká nebo může čekat. Ty vazby s dědečkem vás přiměly k tomu, že jste se začal o tuhle problematiku zajímat? Já si úplně nejsem jistý, protože to je tak asi daný nějakým způsobem vývojem. Když jsem byl malý, hrával jsem si na vojáka a děda mi říkal, počkej, až budeš velký, to na vojnu nebudeš chtít jít. Mě by čekala vojna v přelomových letech 89-90, kdy jsem byl na vysoké škole a skutečně jsem na vojnu nechtěl, tak jsem si na dědu vzpomněl. Vlastně jsem nevoják, ale přesto jsem k tomu zálibu našel, baví mě to, mám to rád a myslím, že jsem zde potkal i plno dobrých přátel, kteří jsou schopni s vámi některé akce uspořádat, pomoct vám, můžete se na ně spolehnout, ale to si myslím, že je všude v životě stejný.
Klub vojenské historie. Pokud se nemýlím, vy jste Český Budějovic. Ano, my jsme Budějčáci, ale na akcích nás můžete vidět v rámci kraje v každém případě, ale spíš v rámci republiky, protože to je zase otázka, kdo to pořádá, s kým to dáváte dohromady, takže tam se snažíte vycházet pochopitelně vstříc, kdekoliv jsme k vidění. Můžete nás vidět buď v uniformách prvorepublikových, anebo nás můžete vidět v uniformách německých. Zase záleží na tom, co je to za akci, koho potřebujou a jak je to možné udělat. No a to záležitost vlastně není jednoduchá, protože když se podíváte na tyhle brigadírky, to jsou všechno originály. Tam už máte problémy takovou brigadírku vůbec jenom sehnat, natož potom ty věci třeba nosit na akce, kde by se mohly poškodit. Takže to je první moment, který je druhý, když někdo chce ten dobový život napodobovat, tak si musí něco pořídit. Dají se třeba civilní oblečení dneska ještě určitě po bazarech sehnat za malé peníze, ale u uniform v žádném případě. Ty budete schánět spíš po kontaktech, že někdo známý vám doporučí, že někde něco je k vidění, jestli by to někdo nechtěl předat, něco se dá koupit, něco se dá i potom draze třeba koupit, ale to už je výrazně složitější. A když budete na těch akcích jenom v uniformách, které jsou kopie, dneska to šijí firmy, ty kopie těch uniform, tak to není levná záležitost. Určitě vás to bude stát víc než 10 tisíc. A teď se nebavíme o tom, že vám schází ještě třeba zbraň, která by k tomu měla přináležet. A problém je dneska se zbrojním zákonem, jak to všechno zařídit, kterou zbraň můžete mít, kterou nemůžete mít. Není to jednoduchá záležitost, to znamená, jsou mezi námi hlavně srdcaři, to jinak nejde. Vás mám před kamerou dnes. Kolik je vlastně členů toho klubu? Je to Budějovický klub? Ano, je to Budějovický klub a v tom základním rozsahu se pohybujeme ve 4 lidech. My jsme asi neřekli vlastně název této akce. My říkáme datum 28. září. Jak jste se rozhodli, že tuhle akci nazvete? Vzpomínka na vznik republiky. Je to z té výročí, tak určitě je to důstojné toho, aby člověk na to zaspomínal a trošku se podíval na tu dobovou atmosféru. Myslím si, že i navoděná dneska v televizi, když se podíváte, tak tam běží různé seriály, které některý víc a některý méně úspěšně se snaží na to upomenout, tak to si myslím, že ta doba je určitě správná k tomu. Ta akce proběhne zhruba za měsíc, my se možná ještě jednou sejdeme, abychom pozvali diváky. Já vás teď poprosím o takové stručné pozvání pro diváky na kameru. Ano. Tak diváci ty uvidí na kameře opravdu jenom to nejzajímavější, protože ten sestřih, ten bývá vždycky řeknu nejlepší, nejakčnější a velice krátký, ale přesto si myslím, že kdo má chuť se podívat osobně, takže je to určitě lepší, protože tam může pokládat otázky všem účastníkům té akce, může se na ty věci, které mu nebudou jasné, zeptat, takže určitě je dobře se na to podívat pro seznámení na jakémkoliv médiu, ale ta přímá účast si myslím, že je určitě velice důležitá. Takže ještě doplnění od pana Jiřího Fanty, pozvánečka pro naši diváky. Budeme se na vás na všechny těšit 28. září na Velkém náměstí v Prachaticích, na radnici před radnicí. Všichni se přijďte podívat, začátek je od 10 hodin, konec je v 16 hodin a po celou dobu bude probíhat program, to znamená i ten, kdo by zašel třeba jenom na půl hodinky, na hodinku, tak si myslím, že neprohloupí.